Andreas Shorik. Aber the gyros and pichos. Damn, fucking nigga. Jsme tu u večerního vlogu. Jo, check it out. Vedíme, skoro spíme, pouštíme songy, nejvíc na nás, co to je. Teď to nejde zaplý, protože natočíme ten vlog. A je to na ono. Ty se na ono. Jo, piči, vole. Chceš, abych tě sundal jak předtím? Co? Problém s modem? Klid. Problém s modem, já tě to sundal. Kam já vytáhnu noky? To zbiju, vole. Já vytáhnu noky. Já ji mám vedle sebe, nesem ji, já tě to zbiju. Fakt. Nedoporučoval, abych to měl srát. Nebo Dobrý den. taky můžu trefit, vole, píči. Kurva, vole. Tě zbiju. Fakt. Věř tomu, já tě zbiju. Je to na ono. Svět jde do sraček. Svět jde do sraček. Proč? Já nevím, víš co, ale svět jde do sraček. Tak mi pověz proč? Já nevím, víš co, svět Já prostě bych jde do prostě sraček. chtěl vědět proč. Protože prostě naše ekonomika, kámo, Co s ní je? je špatná, kámo, prostě. Proč je špatná? Protože na ono, vole. Proč je dávno? Protože jsi kunda. Proč jsem kunda? Protože jsi kunda. Proč jsem kunda? No, protože jsi zbrd. Proč jsem mrt? No, protože nevíš, co máš říct, tak proto jsi kunda. A proč nevím co říct a proto jsem kunda? Hej, brácho, teď jsem to zamotal. No, protože jsi vyleš díra. A proč jsem vylíš díra? Protože jsi černej do píči. No konečně. Kreta. Bílek stěna a pryč je černý. To jo. Fucking nigga. Fucking omyl. Damn! Tak, to je kretén. To je kretén. Normální poděl. Schodil jsme mékáče, ty čupko. To je možný. Mhm. Já tě rád. Já jsem to věděl. Fucking damn. Au, zmrdé. Kurva. Málem tě trefil, ty kundo vylízené. Do prdele, ne? Já s tím zabodnu. Kurva. Já tě s tím zabodnu, ty zmrde. Tak nic to. Ne! Co jsi chtěl kouknout? Fucking damn. Teď zmrdě jsi mi málem trefil. Ty kundo vylízená debilní. Laša! Headshot. Au, jsem se praštil. Jebem na to, jebem na to, whoop, whoop. Jebem na to, jebem. Zbrd. Ne! Tohle chceš taky chytat do hlavy? No kej, co? Mám ti to tu rozbít? Uklidni si. Co, mám ti to tu rozbít, zmrde? Podělávej mě, zmrde. Dobře. Podělám po tobě tu skleničku. To nechceš. Já po tobě tu knížku. To způsob. Špatně. Je bracho, Na to povolám Horácio. myslíš na to, co je? Jo. Ne, tak na tohle jsem fakt nemyslel. Fuck it, damn. Já myslel něco jiného. Oh damn. Just